duchovní život. A v podstatě v téhle sérii chci s váma sdílet čtyři takové jednoduché kroky v našem duchovním životě, co se týká misijního života, našeho misijního nasazení, toho, aby jsme nežili sami pro sebe, ale žili pro druhé a naplnili ten plán, který Bůh pro nás má. Čtyři jednoduché kroky, které když uděláme, tak skutečně malé kroky, které můžou udělat velký rozdíl. A minule jsme mluvili o tom, že i Ježíš, který pracoval a dělal různé věci, byl zaměřený, tak viděl problém a definoval problém ne jako, že by bylo nedostatek práce. A to jsme možná poznali v našem životě, není problém, že by byl nedostatek práce. Teď nemyslím to, že někdo chce pracovat a nemůže, nemá tu možnost, ale že je prostě spousta lidí, kteří potřebují pomoc, kteří potřebují naši službu a potřebují naši pomoc. A Ježíš viděl ty lidi a měl k ním soucit. A definoval ten problém, ne je málo práce, ale řekl, je hodně práce, je hodně lidí, kteří potřebují pomoc, kteří potřebují naši službu, ale je málo dělníků. Takže on definoval problém, jako že je málo dělníků a potom řekl svým učedníkům, modlete se, aby Pán žně vypudil své dělníky na žeň. Takže první krok, který my můžeme udělat v našem životě, je modlitba. Bez modlitby my nebudeme mít soucit k druhým lidem. Bez modlitby my neuvidíme ty potřeby skutečně tak, jak jsou. Bez modlitby my zůstaneme zaměření sami na sebe, na své vlastní problémy, na své vlastní potřeby a uvidíme jenom sami sebe. Ale pokud se začneme modlit, otevřou se nám oči a my uvidíme, že je tady mnoho lidí, kteří jsou na tom mnohem hůř než my a že dokonce Bůh chce, aby my jsme jim pomohli. A jediný, kdo nás může vypudit na tu žeň, kdo může způsobit ten zázrak, že my se přestaneme starat jenom sami o sebe a začneme sloužit druhým lidem, je Bůh. Mluvili jsme o tom, že je tam použito velice silné slovo. Ježíš říká, modlete se k Pánu, aby on vypudil dělníky. A to slovo vypuzení je velice silné. Je to stejné slovo, které je v Novém zákoně používáno v situaci, kdy Ježíš vymítal démony. Byl to násilný čin, plný autority, plný hněvu vůči zlu. A stejné slovo, je to zajímavé, stejné slovo, které samozřejmě není používáno v hněvu, ale v lásce, ale z důležitosti a naléhavosti mluví o tom, že potřebujeme vyjít. Potřebujeme vyjít ven, protože to spasení je transformace. Bůh naplánoval spasení pro nás a často my se jako na záchranu, na spasení člověka díváme jako na člověka, který je ve tmě a stane se z něj světlo. A to je poloviční pravda, protože Bůh chce, aby jsme se stali světlem, ale nejenom světlem, ale světlem, které svítí. A on chce dokončit tu transformaci a dokončit tu proměnu v našem životě, aby jsme se nestali jenom světlem, které sedí, ale světlem, které jde, které svítí. Takže z člověka, který je plný tmy, plný problémů, se stane člověk, který slouží druhým lidem. Světlo, které svítí. A tahle transformace je dokončená tím, že Ježíš z nás činí učedníky a vysílá nás. On nás vypudí na svůj žeň. A někdy je potřeba, aby nás skutečně vypudil. Já jsem přemýšlel nad tím, proč je tam použito tohle silné slovo, jako když Ježíš vymítal démony. A je to proto, že on ví, že máme tělo. A naše tělo nechce jít. Naše tělo se chce starat o sebe, chce být sobecké, chce jíst, pít, spát a odpočívat. A chce, aby o něho pořád někdo pečoval. Takže Ježíš nás vysílá. A dneska se posuneme trochu dál, budeme mluvit o druhém kroku. A než o něm budu mluvit, tak dneska budu mluvit trošku, budeme číst nějaké biblické verše. Ale chtěl bych mluvit o tom, o té situaci, jak to vypadalo v prvotní církvi. My často zhlížíme v církvi, o které čteme ve Skutcích. A chci mluvit o té situaci, v které oni byli, aby jsme získali ten biblický obraz a biblický pohled. A druhý důvod, proč chci, aby jsme se podívali na tuhle věc dnes, je, protože minule, když jsme tady společně chválili Boha a modlili jsme se, tak Bůh mi dal silné slovo pro nás jako pro církev a to je, že Bůh nám dává milost k misi. Že nám dává novou milost k misijní práci. A příště o tom budeme mluvit ještě víc. Že pojďme se podívat do Efeským, do první kapitoly a přečteme si 3. a 4. verš. To je úvod epištoly apoštola Pavla, kdy píše do Efezu církvi a říká, požehnaný buď Bůh a Otec našeho Pána Ježíše Krista, který nás požehnal veškerým duchovním požehnáním v nebeských věcech v Kristu Ježíši.
Takže ty a já jsme požehnáni. Veškeré duchovní požehnání máme v Kristu Ježíši v nebeských věcech. Poněvadž nás v něm vyvolil před založením světa, můžeme říct před založením světa, abychom před jeho tváří byli svatí a bezuhoní v lásce. Boží plán spasení existoval a je tady už před založením světa. Není to tak, že Bůh stvořil tuhle zemi, dal na něho člověka, najednou člověk zřešil, odešel od Boha a Bůh začal mluvit, co teď budu dělat? Ne, Bůh viděl všechno předem. Bůh všechno znal a jeho plán spasení už tady byl před tím, než byl naložen tenhle svět. Může být, že Bůh věděl, co se stane, ale Bůh je všemohoucí, vševědoucí a všemocný, takže Bůh to zachránil. Možná, i kdyby se něco zkazilo, Bůh už připravil plán. A to je něco nádherného. Takže ten plán spasení začal už před tím, než Bůh stvořil tuhle zemi. A pokračoval. Když Adam zřešil, tak my slyšíme to volání. Kdy Bůh volá, říká, Adame, kde jsi? A poprvé slyšíme Boží volání. A to je začátek misie. Začátek Boží mise, kterou vidíme ve Starém zákoně. Těsně po stvoření, kdy Adam zřešil, Bůh ho volá. Volá, Adame, kde jsi? Volá ho k sobě zpátky, tak jako volá každého člověka. Ten motiv, nebo můžu to říct jinak, Bůh je láska. On nemá lásku, ale on je láska. Proto on volá každého z nás k sobě. Proto, aby nám dal lepší život. Aby nám dal tu lásku, aby ji vložil do nás. A tenhle ten plán spasení pokračoval dál. Bůh vyvolil dalšího člověka. Znovu se to pokazilo, přišla potopa, Noé byl vyvolený a potom Bůh vyvolil dalšího člověka, Abrahama, z kterého Bůh potřeboval národ. Z něho povstal národ, znovu se to stalo zázrakem, kdy už nemohli mít děti Abraham, Sára a tak dále. Vy znáte všechny ty příběhy. A pokračovalo to dál, takže Bůh si povolal svůj národ a z toho národa, s tím národem pokračoval dál, dával mu své smlouvy. Měl smluvní vztah s tím národem. A nakonec z toho národa vzešel Mesiáš, Ježíš Kristus, který přišel na tuhletu zemi. A potom, co Ježíš odešel do nebe, byl vzkříšený a žije dnes na nebesích, tak poslal Ducha Svatého. A tehdy začala žít církev. A církev se stala v téhle době nejdůležitějším nebo jediným Božím nástrojem pro to, aby Boží plán spasení byl dokončen, aby byl naplněný. A ten cíl, který je pro nás, pro všechny z nás, je nové nebe a nová země. Tohle je tam, kam směřujeme. Když se podíváme na Starý zákon a podíváme se na misi, samozřejmě nemáme čas, musíme to zhrnout. Takže když se podíváme na Starý zákon, tak misie Starého zákona vypadala asi takhle, kdybychom to měli popsat pár slovy, tak je to zvenku dovnitř. Lidé měli zvát dovnitř. Měli zvát pohany, aby viděli tu Boží slávu na Božím lidu. Když královna ze Sáby byla pozvaná Šalamounem a viděla tu slávu, viděla to bohatství, zlato a moudrost, která byla na Šalamounovi a na Božím lidu, obrátila se k Bohu a začala ctít Hospodina Izraele. Ale v Novém zákoně se styl misie úplně převrátil. Najednou zvenku dovnitř se změnil na zevnitř ven. A Ježíš nás vysílá a říká, jděte, vypadni, běž ven. Jo, je to, jako by nás chtěl vypuzovat. Ale není to tak úplně, protože ta misie vypadá tak, že my máme základ uvnitř. Máme silné vztahy s Otcem, Synem, Duchem Svatým a se svými bratry a sestrami. A na tomhle základě stojí misie. Proto Ježíš, pokud ví, že máme tenhle základ, nás může vyslat do tohohle světa. Aby jsme žili v tomhle světě, aby jsme nebyli jako tenhle svět, ale aby jsme žili v tomhle světě a svítili jako světla. Ježíš to říkal, on věděl, kam nás posílá, říká, posílám vás jako ovce mezi vlky. Proto my potřebujeme to obecenství, proto potřebujeme tak silný vztah s Bohem. Že Ježíš začal tu službu, minule jsme to četli, on viděl ty zástupy lidí, které jsou jako bez pastýře. Viděl ty ovečky, které sežerou vlci, pokud nebude někdo, kdo je ochrání. A když je viděl, tak byl plný soucitu a říká, máme tady problém, potřebujeme více dělníků. Všemohoucí Bůh Ježíš Kristus sám měl problém. Potřeboval pomoc. A přišel k učedníkům a říká, modlete se k pánu žně, aby vypudil dělníky na svůj žeň. A co potom udělal, vyslali. O tom ještě budeme mluvit. Takže Ježíš měl 12 učedníků, neměl ale jenom 12 učedníků. Kdo čtete pozorně evangelia, víte, že Ježíš vysílal taky 70. Vysílal je po dvou.
aby šli a dělali tu stejnou práci. A víme, že Ježíše znalo asi 500 lidí, ale 120 byli na den letnic. Byli společně, modlili se, očekávali to zaslíbení od Otce. A Duch Svatý přišel, byl vylit Duch Svatý. A tehdy začala novodobá misie církve. Bůh vylil svého ducha a zmocnil nás. Už to nebyli králové, kněží a proroci, na kterých byl Duch Svatý, ale Bůh vložil svého ducha do každého z nás, aby jsme se stali jeho svědky. Přišla úplně nová rovina duchovního života na téhle zemi. A my jsme jeho tělo. My jsme jeho církví. V podstatě to tělo Ježíše, které tady bylo na zemi a dělalo ty věci. Ježíšova představa je to, že my teď společně, jako jeho tělo, se staneme jeho rukama, jeho ústama, jeho srdcem a budeme dávat lásku lidem, tak jak to dělal on, když chodil po téhle zemi. My jsme jeho tělo tady na zemi a my pokračujeme v té práci. Lidi, to je neuvěřitelný. V podstatě je to nemožný, aby Bůh použil mě. A jestli je nemožný, aby Bůh použil mě, je nemožný, aby použil tebe. Přirozeně, ale nadpřirozeně. A díky Duchu Svatému, díky Boží milosti, díky té transformaci, kterou on udělal v nás, díky tomu, že nám dal milost, aby jsme se pokořili před něj a přijali ho jako svého pána a spasitele, když jsme se rozhodli, že položíme svůj vlastní život a vezmeme jeho život a děláme to na každý den, díky téhle skutečnosti, to je obrovský zázrak, on nás může použít. Máte z toho radost? Já jsem z toho úplně udivený. Takže začala církev v Jeruzalémě. Půjdeme dál v té historii. A začátek té církve, historie té církve je velice zajímavý a je užitečné o tom hodně vědět. Pojďme se podívat do skutku, anebo ještě, můžeme si to přečíst. Do skutku do 2. kapitoly, od 41. verše. Ti, kteří ochotně přijali jeho slova, tedy byli pokřtěni. V ten den se připojilo okolo 3000 duší. Takže už to nebylo 120, ale přišlo plus 3000 lidí. Potom víme, že přišlo další probuzení, plus 5000 lidí a Boží slovo říká, že rostly na každý den. Bůh k ním přidával. A od 42. verše. Zůstávali v apoštolském učení, ve společenství, v lámání chleba a na modlitbách. Na každou duši tedy přišla bázeň a skrze apoštoly se dělo mnoho zázraků a znamení. Všichni věřící pak byli pospolu a měli všechno společně. Prodávali pozemky a majetky a rozdělovali je všem, jak kdo potřeboval. Každý den také zůstávali jednomyslně v chrámu a po domích, lámali chléb a přijímali pokrm s radostí a prostností srdce. Chválili Boha a měli milost u všeho lidu. A pán demně přidával církvi ty, kteří by spaseni byli. Že vidíme tady obrázek té prvotní církve. Někteří teologové říkají, že na začátku církev byla neorganizovaná. Já tomu nevěřím, že pokud tohle čteme a bylo tam přes 8 tisíc lidí, oni byli velice vysoce organizovaní. Ve skutečnosti tohle byl jeden z klíčů, proč prvotní církev byla úspěšná. Další klíč jejich úspěchu bylo to, že oni uměli řešit spory. Oni chránili jednotu. Ta mentalita nebyla, jako že by měli místní, oni měli spoustu místních sborů, místních církví, setkávali se po domích a tak dále, ale ta jejich mentalita byla, my jsme jednou církví. A oni nesli velkou zodpovědnost za ten celek. A oni bojovali a usilovali vždycky o tu jednotu. A vždycky, když tu jednotu udrželi, přišlo obrovské probuzení. Nemáme často číst, ale všichni to znáte. Ve Skutcích v 15. kapitole byl obrovský spor mezi židovskými věřícími a pohanskými věřícími. A jim se podařilo osvobodit církev od židovských pravidel a návyků a těch omezení ze zákona. A jakmile se to povedlo, udrželi tu jednotu, najednou znova přišlo pomazání. Znovu přišla jednota, přišel růst, jak kdyby Duch Svatý to posvětil. Tohle můžeme vidět mnohokrát v Božím slově, můžeme to vidět i v historii. Poslechněme si Žalm 133, píseň stupňů Davidova. A jak dobré a jak utěšené, když bratři a sestry v jednomyslnosti přebývají. Jako mast výborná na hlavě sestupující na bradu Aaronovu, tekoucí až na podolek jeho roucha. A jako rosa Hermon, která sestupuje z hory Sionské. Nebo zde, tady, udílí Hospodin požehnání i život na věky.
Tady je nádherný obraz. Boží slovo tady mluví o jednotě. Mluví tady, jak je to pro Boha něco úžasného. Když bratři a sestry přebývají v jednotě, když se nehádají, ale mají společný cíl, mají společnou mysl. Tohle je něco, co může způsobit jenom Bůh. Jenom Bůh v církvi, který dá prostě zázrak, kdy my se spolu nehádáme. My jsme tak rozdílné osobnosti, my máme tak rozdílné zkušenosti, ale Bůh způsobuje to, že nám dává jednu vizi a že nám dává jednotu. A Bible říká nádherný obraz o tom, že to je jako když oni pomazávali toho Árona, když pomazávali služebníka ve starém zákoně, vylili na něj olej. A Bůh to popisuje, že to je jak když sestupuje ten olej a teče po jeho vousu až na podolek jeho roucha. A Bůh říká, tam, kde je jednota, tam on udílí svůj život, svoje požehnání a svoji moc. A můžeme to vidět v historii. Možná znáte historii moravských bratří. A nejslavnější část té historie je to, že moravští bratři od roku 1722 začali misií a během 20 let šli do tolika zemí a udělali tolik misijní práce, jako celá církev za 200 let předtím. Je to něco neuvěřitelného. A bylo to díky tomu, že v roku 1722 při večeři páně sestoupil Duch Svatý a vyslal je, vykopl je na misi. Bylo to něco, co způsobil Bůh v jejich životech. Ale mnoho z nás nevíme to, co tomu předcházelo. A tomu předcházela práce jejich pastora Zinzendorfa. Všichni se na to díváme jako na idylku. Ale to byli lidé, kteří přijeli z vyhnanství, ze svých zemí, kteří byli vyhnaní. Měli svoje představy, jak by měla vypadat bohoslužba, jak bychom se měli modlit, jak bychom měli chválit Boha, jak bychom měli žít společně jako křesťané. A oni se hádali, hádali a hádali. To bylo neskutečné. A hrabě Zinzendorf říká v jednu chvíli, že už si myslel, že není naděje pro ten sbor. Tam byli různí luteráni, prostě od nás, prostě lidi, ty moravští bratři a tak dále. A on je navštěvoval rodinu po rodině a mluvil s něma a prosil je, aby udrželi jednotu. Prosil je, aby měli ducha pokání a odpuštění ke svým bratřím, protože následují jedinýho Krista. A tohle dělal den za dnem. A potom ten památný den, kdy Bůh vylil svého ducha, ho vylil proto, protože to bylo shromáždění, kdy měli večeři páně. Ale ten důvod, proč se sešli, aby si odpustili. Aby řekli, my jsme bratři a sestry. My nedovolíme, aby nás rozdělovali názory, které nejsou důležitý, ale my společně budeme uctívat našeho krále. Měli spolu večeři páně jako důkaz jednoty, že jsou jeho lid a Duch Svatý přišel. A začala ta největší misie, která kdy do té doby na světě byla. A já chci, aby jsme viděli tyhle věci, protože jsou důležité, aby jsme rozuměli tomu, kdy Duch Svatý jedná a jakým způsobem jedná. Protože někdy, když čteme Bibli, nebo někdy, když čteme věci z historie, tak můžeme mít takový romantický představy. Třetí důvod, proč Bůh použil prvotní církev, nebo třetí klíč k úspěchu prvotní církve, bylo učení, které bylo spojené s mocí. Nebylo to vyučování plné teorie, ale bylo to učení spojené s mocí. A já, když jsem studoval tuhle věc, tak jsem si všiml jeden zásadní rozdíl ohledně církve v té době a ohledně církve dnes. Lidé, když přicházeli do církve, tak přicházeli s obrovským hladem a přicházeli s očekáváním. Lidé dnes přicházejí do církve taky s očekáváním, ale většinou jejich očekávání je, co se dozvím nového. Co mi asi předvedou? Jak to dneska dopadne? Povede se to té chvále? Jo, co ten Michal a tak dále? Jo, a takhle? Můžeme mít tenhle postoj. A většina lidí do církve přichází, nechci se nikoho dotknout, ale myslím si, že to tak je. Přichází proto, že se chce něco nového dozvědět. To je očekávání, které je dobrý pro začátečníka. Ale v prvotní církvi měli jiné očekávání. Oni chtěli vědět, co mají dělat. Oni očekávali, že je někdo zmocní, že je někdo uvolní, že jim někdo poradí něco praktického pro život. Oni přicházeli s tím očekáváním, co já můžu přijmout, abych to předal někomu dalšímu. Rozumíte tomu rozdílu? Nepřicházeli proto, kdo požehná mě a čím požehná mě.
očekávání, a co dnes bude novýho? Nějaký nový zjeveníčko? No, to znám, o to už jsem taky slyšel, no, proč jsem tady vlastně dneska chodil. Ale jejich očekávání bylo, pane, já jsem tě přišel chválit a uctívat. Dej mi něco, abych to mohl dát ostatním lidem. To bylo jejich očekávání. A čtvrtá věc, která byla důležitá, byla takovým klíčem, byla misie, jejich misijní práce. A tady je víc takových aspektů, pojďme si přečíst jenom skutky 13. kapitolu od 1. do 3. verše. V církvi, která byla v Antiochii, to byla druhá církev po Jeruzalémě, takové centrum, a tam bylo více pohanských věřících. Byli někteří proroci, učitelé jako Barnabáš, Šimon zvaný Černý Lucius a tak dále. Přeskočíme a druhý verš. A když konali službu pánu a postili se, řekl Duch svatý, oddělte mi Saula a Barnabáše pro dílo, k němuž jsem je povolal. Tehdy na ně po půstu a modlitbě vložili ruce a propustili je. A tady vidíme, že ta jejich misie byla účinná, nebo se narodila v modlitbě a v půstu. Tam je napsáno, že oni sloužili modlitbami a půstem pánu. To znamená, že oni trávili společně čas na modlitbách a v půstech. To je něco, co dnešní společnost a dnešní křesťané neznají. My jsme tak zaneprázdnění práci a všema těmahle věcma, že je pro nás nemyslitelná ta představa, že bychom se sešli na celý den nebo na celou noc. A co budeme dělat? No, modlili bychom se. A sloužili bychom pánu tím, že se k němu budeme modlit. V našem světě je to trochu nepředstavitelná představa pro mnoho z nás, protože žijeme v tak uspěchaném světě. Ale jestli chceme vidět zázraky, jestli chceme vidět nadpřirozenou misií, tak ta se rozdí přesně tímhle tím způsobem. To byl jeden aspekt. A druhý aspekt, proč jejich misie byla úspěšná, protože vycházela ze silného obecenství, kdy oni nejenom uctívali pána, ale jak jsme četli, měli všechno obecné a společné. A rozdělovali si to. Měli obrovský soucit s potřebnými. Měli velkou sociální službu. Oni odevzdávali, kdo byl bohatší, se rozhodl, že odevzdá svůj majetek, proto aby z toho majetku mohli sloužit lidem, kteří byli sociálně slabší. A samozřejmě v té době to mělo ještě jiné opodstatnění, protože tehdy neexistovala nějaká sociální zabezpečení, tak jak to máme dnes. Ale i tak věřím, že církev má být zapojena do sociální služby. Protože to je způsob, kdy my ukazujeme lidem, že jako křesťani nemáme jenom hubu plnou slov. Kdy my jenom neříkáme láska, láska, Bůh je láska, ale kdy my prakticky můžeme tu lásku ukázat. A to je přesně, co dělali oni. A proto měli v misijní práci takový průlom. Takže byl to vztah s Bohem, k Hospodinu, byl to vztah, jejich vztah, silné vztahy, silné pouto, silná pomoc jeden k druhému. A z toho vycházela misie, která byla plná moci. A to prostředí, ve kterém církev byla tehdy, nebylo to vůbec jednoduché. Často my to vidíme romanticky a vidíme to jako idylku. Bylo to římské impérium, světový jazyk, tenkrát byla řečtina, jako něco jako podobně jako angličtina. Řecká filozofie vládla, vyvyšovala se známost a tak dále. Církev vyrůstala z judaismu, byla vlastně judaistickou sektou. A bylo tam silné očekávání mesiáše ze strany jejich národa, izraelského národa. Ale v té době, jenom abyste měli o duchovní představu, to byl jeden velký New Age. Všichni věřili nějakému bohu. A kdo věřil v jednoho boha, byl blázen, protože těch bohů bylo tolik, že prostě, jo, to je nesmysl, jeden bůh, jako jo. Takže oni byli blaní trochu jako blázni, židé a potom i křesťané. Ale v té kultuře bylo tolik různých kultů, tolik různé magie, že to bylo neuvěřitelné. A v tom se pohybovala církev. Církev začala jako sekta. Začala jako sekta v rámci judaismu. Bylo to hnutí. A křesťané v té době byli různým způsobem nazýváni, ale oni sami sebe vnímali jako lidé té cesty. Když byste se křesťana v první církvi zeptali, kdo jsi, jaká je tvoje identita? On by řekl, já jsem člověk té cesty. Jaké cesty? A hned svědčil. Hned mu řekl o Kristu. Mělo to takovou výhodu. A oni se takhle vnímali. A takhle se nazývali a takhle odpovídali lidem. Ta služba, misijní práce i ta disciplína v církvi měly nadpřirozený charakter.
vidíme to, ta služba byla plná zázraků a divů. Když se podíváme na misi, o které jsme mluvili, ale když se podíváme na disciplínu, disciplína byla taky nadpřirozená. Ananiáš se Zafírou, kteří lhali, tak to pěkně odskákali. A to byla potom boží bázeň v církvi. To si nikdo nedovolil. Já si myslím, že jestli někdo v církvi měl jenom trošku něco proti Petrovi, po téhle události si to rozmyslel. A Bůh byl ten, který si zjednal svůj pořádek. A bylo to nadpřirozeným způsobem. Ale samozřejmě, že tahle jedna událost neznamená, že takhle řešili všechno v církvi. To určitě ne. Ale byla tam boží bázeň. Bohoslužba byla stejná jako bohoslužba v synagoze. Kdybyste přišli do synagogy nebo do církve, bylo to stejné. Vypadalo to stejně. Oni četli z písma, později měli nějaké poznámky k tomu písmu a z toho se potom vyskytlo to kázání nebo sformovalo to kázání, jako máme dnes. Měli chvály, měli prostor pro duchovní dary, modlili se samozřejmě, zpívali žalmy. A to, co je odlišovalo od té judaistické bohoslužby, byla večeře páně a to, že křtili ve vodě. To bylo to, co je odlišovalo. Jinak to ze začátku vypadalo stejně. A vedení v té době bylo, jsme mohli říct, bylo silně motivované Duchem svatým. Oni věřili, že to je Duch svatý, který je vede skrze ty dary služebnosti, skrze lidi, kterým on dal svoje povolání, obdarování a pomazání. A oni měli fenomenální úspěch v šíření evangelia. Ve skutečnosti používali všechno k hlásání té pravdy. Už jsem řekl, že když se jim zeptali, kdo vlastně jsi, čemu věříš, tak on řekl, já jsem člověk té cesty. Takže hned se jich ptali, a jaká je ta cesta, co je to za cesta. Takže to osobní svědectví bylo velmi, velmi silné. Ale bylo to svědectví celého společenství. Pro ně evangelizace neznamenalo, že vykopli nějakého odborníka a řekli, běž na ulici, hraj tam na kytaru a kaž evangelium. To bylo pro ně nepředstavitelné, protože oni byli církev, oni byli rodina, oni se sebrali všichni a šli všichni. A dělali to všichni. A síla toho společenství, kdy oni pomáhali, skutky a jejich slova a svědectví byly mocné, proměňovali celou tuhle společnost. To je něco, k čemu se potřebujeme vrátit. Měli moc, měli obrovskou duchovní moc. Jak jsem říkal, ta společnost byla plná různých mystérií a věřili v různé bohy. A když si čtete záznamy v té době i od nevěřících historiků, tak často mluví o tom, že křesťané měli moc vymítat démony. A oni čistili tu společnost. Oni přinášeli průlom. Lidé byli uzdravováni, protože oni vymítali démony a přinášeli průlom, aby lidé byli osvobozováni. Měli evangelizační vyučování. Oni vyučovali, lidi byli hladoví a ta láska přitahovala lidi do církve. Takže měli kurzy alfa, jestli to tak můžeme říct. Oni vyučovali o Bohu a lidé se ptali a oni jim odpovídali a oni přicházeli do církve. Měli takzvané, to, co se mi líbilo, že měli prorocké kázání a prohlašování. Měli takový proroky, kteří chodili mezi lidma a oni se postavili a mluvili, jako by Bůh mluvil. A říká, prostě říkali slova jako, jsem prostě vyslaný od nejvyššího a on je prostě tady a kdo se budete kát prostě a kdo vyznáte své hříchy, přijdete k němu, on vám dá věčný život a teď je čas prostě. A mluvili tímhle prorockým způsobem, kázali. A mnoho lidí reagovalo na tyhle kázání. A potom později začali používat literaturu a všechno, co bylo k dispozici, používali na šíření evangelia. A ta církev na začátku měla tři takové znaky, které vidíme i dnes. A tyhle jsou velice důležité a procházíme jima. Oni měli jednu silnou věc, kterou když církev má probuzení nebo je úspěšná, tak silně je zakotvená v té církvi. První věc je jasné a silné vědomí toho, jaké je jejich poslání ve světě. Oni silně a jasně věděli, proč jsme tady. Každý jednotlivec měl tuhle silnou identitu a věděl, já jsem člověk té cesty a jsem tady proto, ne abych naplnil svůj život štěstím, ale abych sloužil druhým lidem a učinil co nejvíc lidí šťastných. A nejšťastnější každý člověk bude tehdy, kdy pozná osobně Ježíše Krista. To bylo silné vědomí toho. Oni věděli, že tohle je to nejdůležitější, proč tady jsou. Oni měli svoji práci, starali se o svoji rodinu, ale tohle byla jejich identita. Já jsem člověk té cesty a přivádím ostatní na tu cestu.
To je to nejdůležitější v mém životě. To byla první věc. Druhá věc, a ta nebyla dobrá, a ta je neustále v církvi taky, a to je to, že měli neustálý sklon k duchovnímu úpadku. A byly to dvě věci. První věc byla tělo, které my prostě máme, protože naše tělo prostě bojuje proti duchovnímu životu. Kdybychom to řekli jinak, oni neustále bojovali s pokrytectvím. Stejně jako my. Co to znamená? Znamená to to, že my něčemu věříme, my něco prohlašujeme, ale žijeme jiným způsobem. A tomu se říká pokrytectví, milí a drazí. A to, proč lidé milují Krista, ale nenávidí církev, je z jediného důvodu pro pokrytectví. Protože křesťané něco prohlašují, ale něco jiného žijou. Když já jsem poznal, že Kristus je Bůh, řekl jsem, ano Bože, já v tebe věřím. A hned jsem jedním dechem dodal, ale do církve nepůjdu. Protože jsem znal církev jenom pokryteckou. Znal jsem a viděl jsem jenom svědectví křesťanů, kteří šli v neděli do kostela, z kostela vedle do toho domu, to byla hospoda, z hospody zpátky domů a tam zbyli třeba svoji ženu nebo ji vynadali a tak dále. A já jsem si říkal, to možná i bez Boha dokážu lépe. Pak jsem poznal, že to bez Boha nedokážu. Ne, že bych chodil do hospody, to jsem chodil, ale nebyl jsem zatím svoji ženu, tu jsem neměl ještě, teď ji mám a nebiju ji. A jenom, aby bylo všechno jasný, uvedený na pravou míru. Ale to byl ten důvod. Ale pak jsem poznal, že ne všichni křesťané jsou pokrytci. Ale proč o tom mluvím? Protože chci říct, že tohle je náš hlavní problém. Že musíme nejenom vyznávat něco, ale musíme to i žít. Aby naše slova byly v souladu s naším životem. Takže to byl neustálý zápas, který byl v té církvi. Neustále duchovní, sklon k tomu, že duchovně ochabují. A tenhle sklon je v každé církvi. A druhý sklon, nebo součástí toho sklonu k ochabování celé církve byla tradice. Oni něco začali dělat, zvolili nějaký styl nebo způsob, ať už to bylo bohoslužba, ať už to byla misie nebo cokoliv, co fungovalo a ustanovili to. A pak už to přestalo přinášet ovoce, ale oni to pořád dělali. Když se jich někdo zeptal, proč to pořád děláte? No, my jsme to tak vždycky dělali. Vytratil se obsah, vytratil se život, ale oni to pořád dělali. A ta tradice se stala něčím, co přineslo smrt. Je tradice, která přináší život. Je dobrá tradice. Je dobrá tradice, aby si ráno vstal a modlil se. I v neděli. Já to nemůžu dělat za tebe. Já nemůžu mít za tebe vztah s Bohem. Je dobrá tradice, že přijdeš v neděli do církve, že máš svoji církev a tak dále, tak dále. To jsou dobré věci. Ale pak máme spoustu dalších tradic, které se můžou stát mrtvými. I tvoje tradice může být mrtvá tradice, kdy ráno svých 10 minut prostě věnuješ čtení písma nebo modlitbě. A už tě to nudí, už tě to nebaví. Tak změň tu tradici. Dej do ní život. Začni to dělat jinak. Běž se projít ven. Nebo se při modlitbě postav na hlavu. Mně je to jedno, ale udělej nějakou změnu, ať přijde ten život. Protože to je důležitá věc. A třetí aspekt každé církve je to, že Bůh vždycky dával dary služebnosti, kteří pozbuzovali tu církev a viděli, že tam přichází ta mrtvost, ta vlažnost, ta lenost a oni je burcovali, aby obnovili tu církev, aby ta církev znovu naplnila ten plán. Takže to je takový koloběh, který můžeme vidět neustále v církvi. A v prvotní církvi s tím bojovali stejně. Takže my s tím bojujeme taky. A pojďme teďkom na závěr znova přečíst ty verše, které jsme četli minulý týden v Matouši v 9. kapitole. Od 35. verše a dostáváme se k tomu druhému kroku, který vám dneska představím. Malý krok, který může udělat velkou změnu ve tvém životě. Ježíš tedy obcházel všechna města, vesnice, vyučoval v jejich synagogách, kázal evangelium království, uzdravoval každou nemoc a každý neduch mezi lidem. A když viděl zástupy, byl pohnut soucitem k ním, protože byli zesláblí a rozptýleni jako ovce, kteří nemají pastýře. Tehdy řekl svým učedníkům, žeň je zajisté velká, ale dělníku je málo. Tohle platí jak duchovně, tak prakticky.
ty a já se vždycky budeme nacházet ve svém životě mnohokrát v téhle situaci, kdy uvidíme, že té práce je hodně. Ať se to týká tvého zaměstnání, ať se to týká služby, ať se to týká duchovního života. A Ježíš říká, že to není problém práce. Práce je vždycky dost, že jo? Ale říká, že problém je, že je málo dělníků. A první krok, který jsme minule představovali, byl v 38. verši. Proto proste Pána žně, ať vypudí dělníky na svou žeň. A minule jsem vás vyzýval k tomu, abyste se modlili. Abyste se modlili, aby Bůh vypudil dělníky na svou žeň. A dnes se posuneme dál. Ježíš nezůstal jenom u toho, aby řekl učedníkům, aby se modlili. Někteří křesťané se u toho zastaví a modlí se a modlí se a modlí se a očekávají, že Bůh udělá tu práci za ně. Ale ta modlitba má změnit tebe. A pak Ježíš pokračuje. V 10. kapitole v 1. verši říká: Potom svolal svých 12 učedníků a dal jim moc nad nečistými duchy, aby je vymítali, aby uzdravovali každou nemoc a každý neduch. Pak je vyjmenovává, kdo to jsou, můžeme přeskočit do 5. verše. Těchto 12 Ježíš vyslal a přikázal jim: Nechoďte na cestu pohanu a nevstupujte do města Samaritánu a tak dále. Dávají jim vlastně instrukce, co mají dělat na té práci. Ve skutečnosti jim Ježíš říká, vyslal je, aby přivedli další dělníky. Že první věc, kterou s nima udělal, bylo to, že požádal, aby se modlili. A věřil, že uvidí tu situaci stejně, jako ji uvidí on. Potom je ale nenechal a zapojil je do té práce. Vyslal je na to dílo. A co byl jejich úkol? Jejich úkol bylo to, aby přivedli další dělníky. Protože řešení toho problému pro Ježíše bylo málo dělníků. Myslíte, že 12 apoštolů stačí? Ježíš si myslel, že nestačí. Proto je poslal a jejich úkol bylo, aby přivedli další dělníky. To byl jediný a zásadní úkol, který oni měli. A to, proč nás Ježíš vysílá, je to stejný. Vysílá nás proto, aby jsme přivedli další dělníky. Vždycky tu vizi, kterou Bůh ti dá, tak je větší než si ty sám. A to tě nutí k jedné věci. Uvědomíš si dříve nebo později, že to sám nezvládneš. To znamená, že potřebuješ někoho. Nemůžeš zůstat sám. Takže Ježíš nás vysílá, aby jsme hledali další dělníky. Takže první věc, ke které tě chci povzbudit, pracuj, zapoj se do nějaké práce. A vím, že většina z nás nějakým způsobem pracujeme a sloužíme. Teď myslím práci na Božím království i. A pokud té práce máš hodně, jakože věřím, že jestli pracuješ na nějakém Božím díle, tak té práce bude vždycky víc, než zvládneš sám. Tak požádej někoho dalšího o pomoc. Dneska to je velice složitá výzva. Ale chci vás pozbudit, jestli na něčem pracuješ a je té práce hodně, požádej někoho o pomoc. Víte, to někdy vyžaduje pokoru. Velkou pokoru. Že někteří jsme nastaveni tak, že my to radši uděláme sami. My už prostě nemůžeme, už to nezvládáme, my si stěžujeme. Je to hrozný, jak toho máme moc, ale my nepožádáme o pomoc. A Ježíš tohle učil učedníky. On je vyzval, aby šli ven a jejich úkol bylo, samozřejmě vykázali evangelium, uzdravovali a tyhle všechny věci dělali proto, aby to naučili další, aby byli další dělníky. Minule jsem sdílel jednu osobní věc, mělo to velký úspěch. Asi si nikdo nepamatujete, o čem jsem kázal, ale jediný, co víte, že jsem se v Bulharsku topil. A dneska bych chtěl sdílet taky jednu osobní věc. Doufám, že to zabere a bude to aspoň něco, co si budete pamatovat. Já jsem byl ve svém životě, když jsem byl ve službě, je to taková praktická věc, na které vám chci ukázat, jakým způsobem máme žádat o pomoc. Tak jsem byl v situaci, kdy jsem věděl, že nemůžu dělat tu práci a současně se postarat o rodinu. V církvi nebyl dostatek financí pro můj plat. A já jsem si napsal 10 bodů, co bych mohl dělat, abych získal nějaké peníze. Takže vyčetl jsem to z jedné chytré knížky, naučte se počítat do 10. Takže jsem si napsal první bod, druhý bod, třetí bod. Co umím? Mohl bych učit někde v základní umělecké škole, byl jsem učitelem na housle 10 let, možná bych mohl učit. A
v té knižce byla rada, napište všechno, co vás napadne. Protože většinou jo, může vás napadnout věc, která prostě třeba vypadá, že to nevyjde a třeba to vyjde. Takže jsem psal všechny takové věci. Mohl bych to, co umím? Umím dobře mluvit, lidem se to líbí, jak mluvím, takže bych mohl dělat nějakého školitele v nějaké firmě a tak jsem pokračoval. A tam byla taková rada a ta rada zněla, v každé z těch věcí udělejte jeden krok. Pokud se otevřou dveře, pokračujte dál, pokud se dveře zavřou, nic. Ale najdete řešení. Z těch 10 něco musí vyjít. Tak jsem samozřejmě jsem se modlil, všechno jsem to dělal s Bohem a tak dále. A došel jsem, udělal jsem nějaký kroky, to první jsem vyškrtnul, že bych ještě měl učit někde, jsem říkal, to, tolik času toho, prostě nemůžu to dát dohromady. To asi ne, takže jsem šel na ty další věci a ve všem jsem udělal jeden krok. A jeden první krok, který jsem udělal, v tom říkal jsem si, mohl bych dělat někde nějakého školitele, nějaké firmy. Možná potřebuji někoho, kdo umí dobře mluvit, mě říkají, že umím dobře mluvit, tak prostě mohl bych využít tenhle dár. A je to jednoduchý, prostě v některých firmách to je tak, že měl jsem trošku naivní představu, a v některých firmách je to tak, že uděláte jedno školení za měsíc a oni vám za to dají třeba 20 000, to by mi mohlo pomoct, jsem si říkal, nebo víc, že a každý tak přemýšlí a tak dále. A zašel jsem za jedním člověkem, o kterém jsem věděl, že má takovou firmu. Samozřejmě to je naivní, protože jestli děláte v takové firmě, musíte si to školení domluvit, sehnat si ty lidi a pak teprve školit. Že jo? Nikdo vám to nepřipraví a nedá vám pak 20 000, že se tam vykecáváte. Takže to je jenom, abyste věděli. A já jsem navštívil toho člověka a řekl jsem mu, proč jsem vlastně za ním přišel. A to je taky důležitý vědět, jakým způsobem žádáme o pomoc. Nejdřív musíme říct, co je náš problém. Musíme být upřímní. Takže jsem řekl, hele, já nemám prachy. Potřebuju začít něco dělat, církev nemá dost peněz, aby mě zaplatila, potřebuju peníze na výplatu. Potřebujeme, druhý krok je, že věříme, nebo hledáme být upřímní, že věříme, že to, co nabízíme, nebo to, co říkáme, je Boží řešení, anebo že hledáme Boží řešení. Takže já jsem mu řekl, hledám Boží řešení a jedna z věcí, kterou si myslím, že bych mohl dělat a mohla by vyřešit moji finanční situaci, je tohle. Řekl jsem, že bych mohl mluvit jako školitel a vím, že má prostě, že má dobrou firmu. A třetí bod je, když mluvíte s tím konkrétním člověkem nebo skupinou lidí, tak říct, myslím si, že ty můžeš být odpovědí. Ne, že ty jsi, pán mi řekl, že ty jsi a jestli to neuděláš, přijde Boží soud. No way. Ale ty by si mohl být řešením na můj problém. Musíme důvěřovat Bohu, ne tlačit na lidi. Takže jsem důvěřil Bohu a stal se šok. Ten šok vypadal asi tak. On mi řekl, Michale, já jezdím po celé republice, školím různé firmy a když jezdím prostě do různých církví, tak v neděli prostě nemůžu být ve své církvi, tak chodím prostě, zeptám se, kde v tom městě je nějaká církev a jdu tam do církve. Říkal, slovo života je asi nejlepší církev, kterou znám a ty jsi jeden z nejlepších pastorů, kterýho znám. Ty bys neměl dělat jinou práci. Měl bys dělat to, co děláš nejlíp. Jestli máš problém s penězma, já ti pomůžu. Vytáhl 4 000 z peněženky, říkal, tohle je za první 2 měsíce a budu ti dál pomáhat a dávat ti peníze. A otevřel se vlastně druhý krok, pro mě to bylo znamení to, že vlastně to je možná krok, který Bůh chce použít a oslovil jsem potom některé další lidi a požádal jsem je stejným způsobem o pomoc. A na nějakou dobu to vyřešilo ten problém, církev se zvedla, vy jste začali dávat s radostí a teď ten problém je vyřešený. Teď máme zase jiné problémy. Ale chtěl jsem to jenom popsat, protože je důležité vědět, nebo na prvním místě potřebujeme být pokorní, aby jsme požádali o pomoc. A chci tě povzbudit, jestli máš hodně práce, jestli je toho na tebe hodně, požádej o pomoc. Modli se, aby pán vypudil dělníky na žeň, ale potom požádej o pomoc. Důvěřuj Bohu, netlač na lidi a požádej o pomoc. Jakým způsobem žádáme o pomoc? Řekneme, co je problém, potom představíme, co si myslíme, že je Boží řešení a pak požádáme člověka a řekneme, myslím si, že by si mohl být součástí toho řešení. Ne všichni, které jsem oslovil, tak reagovali stejným způsobem jako ten bratr. Jedni lidé se dokonce naštvali a odešli z církve. Ale to je risk.
To je prostě risk, který podstupujeme. Ale nakonec, jestli jsme hloupí a nedokážeme požádat o pomoc, tak se buď zhroutíme, anebo ta práce nebude nikdy udělaná. Že to je, věřím, že to je, k čemu nás Ježíš vyzývá. A možná jsi tady, anebo nás posloucháš přes internet, a možná neznáš Boha. A možná ani nevíš, jakým způsobem by ti Bůh mohl pomoct. Ale chci ti říct jednu věc. Bůh je ten nejlepší pomocník pro tvůj život. A možná jediné, co potřebuješ, tak je pokořit své srdce a požádat skutečně Boha o pomoc. Já jsem se dostal do téhle situace a mnoho z nás, kteří tady jsme, taky. Ve skutečnosti jsme potřebovali jednu věc. Pokorně uznat, že potřebujeme pomoc. Někdo říká, o, tak vy křesťani jste takový slabí lidi, vy jste potřebovali prostě berličku pro svůj život. A já ti chci říct, Bůh není žádná berlička, ale on je pořádná berla. A jestli si myslíš, že to zvládneš, pokračuj sám. Ale my, jak jsme tady, jsme uznali, že to nezvládneme. A přijali jsme pomoc. Nebuď hloupý a přijmi pomoc. Přijmi tu největší pomoc, která je ti nabízena během tvýho života. Pomoc od Boha. Pomoc od toho, který tě stvořil, který ví, jak funguješ, který ví, co potřebuješ a který má moc dát ti ty věci, který má moc změnit tvůj život. Přijmi, prosím, pomoc od něj. A modli se, můžeš se modlit, Bože, já jsem se modlil tímhle způsobem. Mě nikdo nevedl, jak se mám modlit a že bych se měl kát jako nějaký hříšník. Já jsem Bohu řekl, když jsem mu vydal svůj život, tak jsem mu řekl, Bože, já jsem vedl svůj život, ale můj život je od 10 k 5. Já jsem všem říkal, jak si užívám života, ale uvnitř jsem věděl, že to je horší a temnější a temnější. A já jsem řekl, Bože, jestli je pravda, co jsem slyšel, že mi můžeš dát nový život, jestli je pravda, že Ježíš Kristus zemřel za moje hříchy a že mě miluje i přesto, že jsem takový parchant, tak já ti dávám svůj život. A vydal jsem mu svůj život. A jsem říkal, Bože, teď veď můj život ty. A takhle jsem se znovu zrodil, aniž bych věděl, že jsem se stal křesťanem. To jsem se dozvěděl až za půl roku. Všichni chytrý křesťani mi vlastně řekli, že jsem vydal svůj život Bohu a že to teď patřím jemu. Ať už to uděláš jakkoliv, je důležité, aby to bylo upřímné, aby to bylo ze srdce. A já tě chci povzbudit. Jestli neznáš Boha, požádej ho o pomoc. Požádej ho o pomoc a uvidíš, že když mu budeš důvěřovat, on ti pomůže a změní tvůj život stejně jako změnil můj. Pane, my tě chválíme, děkujeme ti za tvoji milost. Děkujeme ti, že i ty, který jsi byl všemohoucím Bohem tady na zemi, tak jsi potřeboval pomoc. Ty jsi vyzýval učedníky, aby se modlili a vyslal si, aby přivedli další dělníky, Pane. A ty nás pozbuzuješ, aby jsme pokračovali ve tvé práci, Pane. A my často pracujeme, děláme věci a pracujeme na tvém království. A my nejsme schopni sami zvládnout ty tvoje plány, tvoje sny a tvoje vize. My nejsme schopni postavit budovu pro 2000 lidí. My nejsme schopni založit jedinou další církev. My nejsme schopni obrátit a uzdravit jediného dalšího člověka. My potřebujeme tvoji pomoc. A my potřebujeme pomoc dalších lidí, Pane. Pane, my ti děkujeme, že nás vysíláš, aby jsme šli a přivedli další dělníky. A my ti děkujeme, že nám dáváš milost. Dáváš nám milost k misi. Dáváš nás milost k tomu, aby další spolupracovníci mohli přijít. Pane, my ti děkujeme za to, že všechno, co jsi začal v našem životě, v našich rodinách, v téhle církvi, tak se stane a naplní, Pane, tvým časem. A my voláme k tobě, Pane, dej nám smělost. Dej nám sílu pracovat, Pane, a dej nám smělost, aby jsme žádali další lidi o pomoc. My ti děkujeme, že ty nám dáváš pomoc skrze Ducha Svatého, ale ty nám přidáváš pomoc i skrze lidi. Pane, já tě prosím, za každého z nás, jak jsme tady, kteří pracujeme a máme tolik práce, nauč nás, jakým způsobem žádat o pomoc. Dej nám pokorné srdce a dej nám do cesty lidi, kteří budou ochotní nám pomoct. My ti děkujeme, Pane, že ty dáváš všechny potřebné zdroje. Všechno, co potřebujeme, máme tady na zemi. Všechno, co potřebujeme jako církev, máme tady. A ty nás voláš a povzbuzuješ k tomu, aby jsme žádali o pomoc.
My ti děkujeme, že tvoje pomoc je mnohem blíž, než jsme si mysleli. Děkujeme za pomoc Ducha Svatého, děkujeme ti za pomoc našich bratrů a sester. My ti děkujeme za sílu pracovat, Pane, naplňovat tvoje poslání. Děkujeme ti za církev, Pane, děkujeme ti za bratry a sestry. Děkujeme ti za tvoji dobrotu. Chceme ti děkovat, Pane, za všechny dobré věci, které jsi pro nás udělal v minulosti. Pane, jestli jsme nevděční, připomeň nám, co všechno dobrého jsi pro nás udělal. My ti děkujeme za rodinu, za přátele, za práci. Děkujeme ti za všechny finance, které, když jsme volali k tobě, ty jsi zabezpečil, Pane. My ti děkujeme, že naplňuješ naše potřeby slavně podle svého bohatství. Ti děkujeme za to, že zabezpečuješ potřeby našich rodin. Děkujeme ti za všechny vedoucí, všechny služebníky v církvi, kteří dávají svůj čas, své peníze a své úsilí, obdarování, kterým by mohli vydělávat peníze v tomhle světě, dávají dispozici tobě a na pro službu tobě. Aby tvoje království mohlo růst, Pane. Ti děkujeme za každou rodinu, Pane, která vede své děti ke Kristu. Ti děkujeme za každého jednotlivce, který se modlí, který dává, který slouží, který hledá tebe, který se nestydí být svědkem pro tebe a pro tvoje království. A my jsme ti vděční za veškerou pomoc, kterou jsme měli od tebe, aniž bychom si to uvědomovali do tohohle dne, Pane. Děkujeme ti, že i dnes jsi připraven nám pomáhat skrze svého ducha. Děkujeme ti za další pomoc, která je tak blízko k nám. Díky, Pane. A my ti děkujeme za to, že to dílo, které jsi začal, to dílo, které vypadá nemožně a není přirozeně možné ho naplnit, že ty ho učiníš. Ne skrze jednoho člověka, ale skrze nás jako církev. Děkuji ti za jednotu, kterou dáváš tyhle církvi, Pane. Děkuji ti, že vylíváš svého ducha, že nám dáváš milost. A děkuji ti za to slovo, které jsi nám dal pro tenhle školní rok, že nám dáváš milost pro misii, Pane. Já ti děkuji za milost k pokání, milost k uzdravení, milost k nové síle povstat a nestydět se za tebe a tvoje evangelium. Díky, Pane. Ty jsi tak dobrý Bůh. Amen.